mířím do Norimberku poznat další německé město. Norimberg existuje skoro 1000 let a císaři Karlu IV. Se zde narodil syn Václav IV. Na začátku 16. století patřilo město spolu s Prahou a Kolínem nad Rýnem mezi největší města Svaté říše římské. Norimberskou specialitou jsou norimberské párečky a speciální červené pivo. Obojí je vynikající. Císařský hrad je důležitou dominantou města. Hrad obývali římsko-němečtí císaři, včetně toho, kterého jsme si zvolili za největšího Čecha, tedy Karel IV. Uvnitř rozsáhlého komplexu je možné obdivovat původní vnitřní prostory několika sálů, kapli a hradní zahradu. Na konci druhé světové války bylo město téměř celé zničeno. Domy jsou tak často replikou těch, které tu stály dříve stovky let. Při procházce uličkami však nic nepoznám. Domy vypadají, jako by se tu nálet spojeneckých vojsk nikdy neuskutečnil. Kousek od náměstí před hradní branou, kde se sedí na vydlážděném náměstí, je muzeum a rodný dům Albrechta Dürera, místního významného malíře, grafika, matematika a teoretika umění žijícího v 15. století. Je čas poznat nedávnou historii, která toto město proslavila asi v nejhorším světle. Nedostavěná monstrózní kongresová hala, připomínající římské koloseum, měla pojmout až 50 000 osob. Areál říšských sjezdů NSDAP, kde dnes sídlí dokumentační centrum, je neskutečně obrovský. Nedaleko odsud se nachází Zeppelin Tribüne, před kterou se vešlo až 320 000 lidí. Právě z této tribuny Adolf Hitler uskutečnil mimo jiné proslov, který zapříčinil povstání v českých Sudetech. Je poledne, dostávám hlad a jakoby náhodou míjím plakát, který hlásá probíhající Street Food Festival jen pár metrů odsud. Super, jdu se nadlábnout. V Norimberku je ještě jedna důležitá budova. Je to justiční palác na severozápadním okraji města. Konaly se zde norimberské procesy s hlavními nacistickými představiteli. Prostřednictvím multimediální prezentace se na chvíli ocitáme v době samotných norimberských procesů. V muzeu vedle soudní síně je kromě jiného k vidění i lavice, na které údajně seděl Hermann Göring. Norimberg je dnes velmi příjemné město s bohatou historií a úžasnou atmosférou.